Míša a dneska vlastně tam u nového videa. Je tu se mnou Radek. Máme můj kanál, takže čus tady víte tou dalšího videa. Jsem Radek a dneska jsem tu s Míšem, který je to video. A jako první, dneska to bude takový namíchaný ten. Dneska to bude takový namíchaný. Takže jako první tady máme unboxing, který jsem zase dostal. Tady máme napsaný na videu. Ale nic. Tady je Playboy takhle. Tady je Playboy. A máme tady napsaný úkol. Kus o víkendu přesně ve 23:59:59. Polít kámoše Davida, bráchu nebo kohokoliv na videu. Udělej 10 kliků. Já se na to netěším. A ještě tam je dopis. Jsi super youtuber, jo, a natoč zas někdy video s někým. Tak díky. Tím tak máme rozkošného smajlíka. Lol. Potom můžeme na kameru a pláskáme. No vlastně. Kliky natočím někde jinde. Nebo kliky natočím dneska a video o 3 hodině. Tak a dál tady máme, jak jste si mohli všimnout od začátku videa, tak máme bavlení vlasy. No. A do komentářů můžete psát, jak si máme nabarvit na příští video vlasy. Buď to oranžovou, hoďákovou, nebo touhle, Žlutou? A my fajn. Potom ještě modrou. a nebo když smícháme tyto dvě barvy, tak vznikne zelená. Tady. Tady já reklamu. A dál tady bude, že po tomhle videu přijde challenge. Od toho prvního unboxingu jsem slíbil, že jde od 3 svíčky. Ale fakt si nezaspí. Rank! Můžeš? Co říkal? Nevím. A takže video vyjde, to video, co jsem vám řekl teď, vyjde asi zítra. Jo, zítra. Zítra mají všichni volno, tak zítra to vyjde. A tohle už bude asi k dnešnímu videu všechno, takže zatím čus a ještě se omlouvám za grafiku videa. Hlavně bude 3/4 na 10, takže zatím čus.